Socho, nevypučený, Andrá Sudic, Sudice, Bčka Pogl, rozdělová šáskoč, levý proud Joška, pravý proud Parazin. Nejlepší čas na 3B, kluci píší 17.57, na 2B, už si nepamatuji. Bílé praporky všude, takže pokus platný, má kluci zvážán 21.04 a levý terž, ten rychlejší 20.48 a klukům zvážán se počítá výsledný čas a pravé terče 21.04.